čauky. Jsem právě na hradě Pernštejn v zahradě speciální nové. Hodí se tu 140 stupně. Ani tady moc nejde zatím. A taky divné schody. Ale sknou se, já si rozbiju hubu. Jáj. Ten hladké to je. Do žďaru na Cázavou, rychle to stíhnu. Tak. To je povoz tady tu. Tady mám jít přes nějaký turniket. To mě zajímalo, kde. Záhrada. Nádhera. Tak. Moc mě to tu nebaví zatím. Ani zvířata tu nemají. Ale člověk tu sejde z hradu dolů. Musím se odfotit. Lepší byl ten hrad než ta zahrada. To je strašné, ty schody. Tak běžím do auta, kdo se tady je, tak ať jde spíše na hrad než na zahrady. Nikdy tu nemají. Nic. Jsem tu sama, nikdo nestíhal ráno. A se hubu rozbiju ještě. To je strašné, to jsou moje kameny a z toho schody, tyvo. Jsem ještě neviděla. Si kotník zas vylomím. Tak. A jak se lezu dole? Nechápu. Zatím čauko. A tu radši nechoďte, nebo si na ty zlámete. Radši do bufetu i aj. Čauko.